Ty bláho. Útok. Protože, jak říkám, jde mi o to poměrně rychle tvrdě zautočit. Rozhodně nechci čekat. Protože nepřátelé tam mají docela dost početnou armádu. Pytle. Tak jo, to je to nevypadá dobře. Jo, takže na tomhle tom křídle se daří. Počkat, ty na něj. Zbytek na katapulty. Jo, tady se taky daří rychle podpořit kavaléry. Protože tady můj generál, jako tady se mu to vůbec nelíbí evidentně. Tak, kouknu se, díry v líních nemám žádný. Jeď, prosím tě. Tak, a teďka rozestavím kavaléry takhle. A nevím, co nepřítel momentálně dělá, co má v úmyslu. Dělejte, jeďte. Holy crap, on opravdu, takže kavalérii jedu pryč. Veškerou. No, to by možná šlo. Hitněte taky. Jo. Super, celá nepřátelská armáda je teda teďka v ústupu. Takže v zásadě teďka už udělám jenom jednu věc, rozestavím rychle linie. Říká ze základu z těch hlavních bojovníků, který mají dost vojáků. Dělám hlavní linii. Sakra práce, mám tam někoho, kdo je vyčerpaný, tady to je třeba. Hej, sakra, zase je to tam mám. Koho mám označený od tady tohohle? Aha. Čekat. To je práce. Protože teďka se musím zaměřit na vyvraždění vlastně armády tady týhletý kompletně annihilate jdem tvrdě 11 jezdců, pojďte po tomhletom a já zatím rozestavím nějak šikovně jednotky takhle a takže hlavní skupina a zbytek dám sem. To není moje. Dobrý. Jo, tady se to fajtí, takže tady útok. Ono to relativně i unaví moje, jakoby jezdce, což je do určitý míry nevýhoda. Ale mohlo tím zároveň udělám těžký ztráty a zároveň získám nějaký ty levely, ale musím sledovat bojiště. Co to je? Četaři, kopidníci, zlomněj se, nezlomněj, to je to, nevypadá na zlom. Ale, takže ústup, a jak to vypadá ze zbytku kavalérie. Jo, ta vyřídila, co bylo potřeba. Takže super, takže teďka mám volnou kavalérii, tu rychle přesunu. Tady útok a tady hlavním generálem potřebuji pobít zbytek. Takže lehkou kavalérii teďka využiju spíš na pronásledování nepřátel. Jo, tady ty lehký jezdce, kde jsou? Vás budu potřebovat tamhle. A druhý lehký jezdci, jo, tady těch. Tady a tady. Snad je to vyklepé. Mělo by. Tak každopádně ten druhý by měl. Tak. Takže 11, tady potřebuji se tohle se zbavit. Tak.
Výborně, a teďka přichází znovu útok. Jinak on moc střelců naštěstí nemá. Takže v zásadě já teďka jenom díky tomu, že vlastně on nic nedělá, tak já mám čas a klid vlastně se zbavit jeho zbývajících vojáků spojeneckých. Což je velice, což je super, což je moc super. Tak, přichází do útoku, na což já velice rád přistoupím. Ale teď je pro mě problematika, já se musím dostat co nejrychleji dozad nepřítele. A hodně rychle. Jak to vypadá, tady mám díru v líních. Tady mám díru, tady budu potřebovat podporit. Tady obklíčit. Čekat, jak to vypadá, hodlivý. Tak, já udělám jednu věc, ač tohle to nerad dělám. Protože to je velký riziko, ztráty hodně mužů. Ale pevný. Sakra práce, takže tady se to nezdařilo. Ježišmarja, vypadněte odtamtuď. Vypadněte odtamtuď, jeďte pryč hlavně. Hlavně jeďte pryč, prosím vás. Jak to tady vypadá, ty bláho, to je to... Ježišmarja, vypadněte odtamtuď! Říkám, vypadni odtamtuď! Ježišmarja, oni dělají úplně něco jiného, než chci. Říkám, vypadni odtamtuď! Ještě tam mám nějakou kavalérii. No, vypadněte odtamtuď! Šmarja, co tam děláš zase? Vypadni odtamtuď, ti říkám. To jsou zbytečný, pak těžký ztráty. Úplně zbytečný. Mám tady pěchotu? Nemám. Potřebuji pěchotu. Jo, už to začíná ustupovat. Super, potřebuji veškerou jízdu, potřebuji sem. Jak to tady vypadá? Jo, tady je boj, jsou boj, i tady je jeden můj generálská. Jednotka, což je super, bomba, kavalérie se dostává sem taky, jedem, šup, šnel. Útok. Tady z ty armády nesmí nic zbýt. Z ty armády fakt nesmí nic zbýt, doslova. Je, mých 11 jistců už to nehoní, jo. Žužo. Tak, rychle zpátky, tady tohleto, ty vláho, 4, tady když se to dobře povede, tak nikdo z nich nezbyde. Jak to tady vypadá, tady se to furt fightuje, já myslím, že to se zlomí jedním útokem. Fuh, to znělo jako kdyby můj general. Nejo. Tady to je, ty sleduj, tohleto a ty tohleto. Tak. A sem. Tady nic nedělá, ty nic neděláš, útok. Tak jo, super, takže teďka když se to povede velice dobře, tak Olomouc padne hodně rychle. A zároveň, jo, tady to vypadá hodně dobře, jo, pěchota se pravděpodobně nestihne dostat za vlastně za čáru, což znamená, že nikdo nebude ve městě, aby ho bránil, takže se automaticky vlastně přijde k vítězství. Tak, jak to vypadá? Ale to vypadá, že tady všechno povražděno. Tady něco ustupuje. Co to je? Tudy, rychle. Čekat, tam pošlo rychlý jezdce. Tady je něco. Aha. Tady máme střelce, který zatím ještě neustoupili. Vy přestaňte pálit, ať to nemá zbytečný ztráty. Jo. Bomba. Takže... Pokračovat vážení. Já potřebuji, aby byli všichni mrtví. Mrtví. No nesklam, je to jediný voják, který ho musí zabít.
On zklame. Můj jezdec zklame. Teďka, to je, jo, moje oblíbený, nevím proč lak. Se mi stává hodně, to, že se to stává u těch medívlů, že prostě člověk přeběhne, překlikne na to rychlý a najednou mu to tam zůstane. Ty bláho, ty bláho, ty bláho, ty bláho, ty bláho, ty bláho, ne! To je šumucká, on mi utek. No, každopádně, aspoň celá benátská armáda, která vlastně utočila tím směrem od dola na český království, byla právě zničena, všechny jejich prapory. A Olomouc je snad teďka nebráněná, myslím, že tam je snad jeden voják, ale to snad počítat nebudu. Doufám, že se bude počítat jakože úplně mrtvá. Hlavně teďka moje oblíbený Nazdar Bazar, popravit, nemáte se mnou válčit. Tak, vypadá to, že jo. Holy shit. Takže jeden šlechtic mi nepřežil bitvu. To je špatný. Tak, jak to vypadá? Vindrancovat, no to je. Tak jo. Koukám jenom, co bych mohl přecvičit, co bych mohl postavit. Nic nevidím. Takže ani žoldáci nejsou, to je blbý, to je hodně blbý. Protože momentálně už mám relativně unavenou armádu. Už prošli si docela hodně bojema a potřeboval bych doplnit nějak rezervy. A nemám jak moc teda, popravdě. Takže jedině, co mě napadá, je tady aha. Takže to jsou moje prakticky jediné rezervy. A nemám odkud vzít. Tady odsuď. Tady je placená jednotka, kterou tady nechci, takže pryč s ní. No. A to teďka jdu uložit. Nebo počkat. Jsem musel zkontrolovat místo na disku, jestli tam ještě mám, jinak mám super pohodička. A dopracovaly se mi procesy a už to hnedka pracuje jinak. No to je konečně, hele, tady je jízda. Hledal jsem tady tuhletu, je to možný? Oh, ups. Každopádně ji pošlu... Každopádně říkám, že ji pošlu sem. Do Loktu a z Loktu se vypravím na... Tady Salzburg. A hnedka na Vídeň, takže... Jedině mě štve, že ty charaktery teďka mají docela dost ubráno. To se nedá nic dělat. Takže další kolo. Benátská republika by měla mít teďka po tomhletom kole těžký ztráty. Opravdu hodně těžký a neměli by se z toho jen tak zpamatovat. Takže snad. A je na čase přijít i na Benátskou republiku ofenzivní strategii. Protože pokud oni chtějí na mě útočit, tak já musím sebrat nějaký města. Jako po naučení. Ač teda popravdě žádný město se mi dobíjet nechce teďka. Protože... Kyjev padlo. Ty bláho, to je... Ježišmarja. To nemám rád moc. To je jenom jedna jednotka. Nicméně koukejte se na to, já jsem tady obklíčený ze všech strán, teď já si to nezasloužím. Doběhnu dvěma kavaléristama. Mě nebude stačit ani náhodou. Nicméně pošlu právě tady, to je ten prapor, ten by to měl nějakým stylem udržet. Vezmu co se dá. Olomouci se to nelíbí, tak tam pošlu tady ten prapor. Super, to vydrží, vojenská
prorůstová, kulturní, vojenská, finanční, no, vojenská. Útok na Vídeň. Takže Vídeň oblehnutá, Salzburg oblehnutý, počítám s tím, že to snad poměrně rychle padne. A teďka potřebuju něco vymyslet, protože tady jsem ve špatné situaci, která se mi vůbec nelíbí. Co to je? Ty bláho. Musím vymyslet strategii, protože teďka začíná se mi to nelíbit z toho pohledu, že se okolo mě srocujou davy nepřátel. Stáje. Potřebuji postavit stáje. Potřebuju taktéž na Arbor armádu. Tu na to. Tady budu stavit armádu. Tady budu stavit armádu. Pak to doplním nějakýma kavalérníma jednotkama a Vídeň by měla lehnout poměrně rychle. Hádám, že Poláci se tady opět o něco pokusí. Ale myslím si, že tady nemají jak projít. Tady mám dostatek pěchoty, která by měla zabránit. Jo. Tak jo, super. Takže dám kolo. Pravděpodobně Benátská republika na mě zaútočí u toho hradu. Nezaútočí. Tak to je velká smůla. Takže Salzburg a Vídeň teďka padne v tomhletom kole, protože tam není dostatek obrany. A doufám, že mě tam to nějaký to dánský království, doufám, že mě tam nenapadne. Teďka uvidíme. Dánské království, ano, to je ono. Nenapadlo, super. Poláci taky ne. Bomba. Vidím nějakou, vidím záblesk maďarských vlajek. Takže jestli se Maďaři zase chystají na nějaký útok zase na mě, tak to je žužo. Tak. Kolik peněz? Král Anglie je mrtev, jo. Nový úkol, jo. Kde? Co? A co to mám dělat? Získáš papeže, tvá pověst, cíl budiší. Vystav kněze. No, co mě jenom zbývá. Ne, že bych tak nějak papeže nutně poslouchal, ale... Tak. Ať můžu zautočit. A tady můžu zautočit. Počkat. Vykoukám něco verbování. Dobrý. Vydrancovat. Smula, potřebuji peníze. Tak. Super, takže počkat. Praha postavila se. Postavím tohle, to je to sice hodně drahý. Ale co se dá dělat. Tady se staví, opravuje hrad, super, špiona sem. Tak, jo, vlastně jsem se chtěl kouknout i jestli můžu verbovat špiony už konečně. Ne, nemůžu. Tady spáje. Tady jednoho. Tady, super. Tady druhýho. Jo, takže to je všechno. Víc spáju nemůžu, což je blbý. Takže blbí Poláci mi tady drží poměrně slušnou armádu. Docela velký počet jednotek, který mi tady drží a blokujou, což je nemilé. Nedá se s tím moc dělat. Nicméně... To vypadá, že... Jo, vypadá to, že v zásadě... V zásadě jsem Benátskou republiku vytlačil. Tak jo, jdeme do dalšího kola, uvidíme, co nám další kolo přinese. Trošku mi vadí, že se sjednocují tamhle Maďaři, tamhle se sjednocují Poláci, tamhle zase Dánové, je to tak nějak ze všech stran. A co se dá dělat? Teďka v zásadě je důležitý, aby Dánové mě nenapadli v dalším kole.
Takže útok Dánů na Magdeburg. To koukám, že to bude docela složitý, takže určitě musím vypravit trestnou výpravu na Dánsko a vybít Dány. Ne, tak nějak mi to přijde, to je ze všech stran tady tohleto. To na mě útočí. Vládce Janovské republiky mě nezajímá. Jo, dobře. Ach jo. Ježíš Maria, co zase? Papež vidí, že nevěřím, co se zamlží úsudek občan, proto se pro kněze přivedl. A jo. Smůla. Budyšín. Třebu zbrojírnu. Pra Olomouc. Jo. Ale aby měl levný vojáky. Tady velmi levný jsou. Sebo abych něco, co mi... To mi nepomůže momentálně žádná z těch budov. Jo. Tady tohleto, to jsem potřeboval celou dobu vlastně. Já doufám, že tady mám to spájené. Dobrý. Tady není. Bomba. Kdyby byl tam, tak by mě to trošku naštvalo. Já mám to spáje. Ježíš Maria. Kde je? Jo, tady se tím. Pošlu, budu verbovat hodně teďka spáju, protože potřebuji zjistit, jak vlastně... Co se děláš srandu? Došazujeme maximální počet spájů, to je super. Oh, to naštve docela. Na... Je tady nějaký městečko, mělo by tady být. Tady dole nejspíše. Tady dělají zase tady tyhle ty. Táhni. Počkat, jak to dělat. Já totiž Vídeň nechci tam nechávat zdržovat armádu. Jep, takhle, je tam dost. A to je tu armádu přesunu na Dánsko, útok. Co tady tyhle ty? Tak jo, co mají tady ty Dánové? To je doufám, že nemají moc pěchoty, to by mě dokázalo zlomit vás. No, nicméně já pro tentokrát skončím s kampaní ještě jednou, nevím, jestli jsem to říkal. Kdyby náhodou se neobjevil pátý díl, tak se mi to nepodařilo popravit ty díly předtím, ale nicméně nic zvláštního se tam nedělo. V zásadě jsem jenom stavěl a opravoval vlastně, dá se říct, říši tak, aby to tak nějak fungovalo. Jo, tady koukám, tady koupit. V zásadě se snažím vždycky držet, abych měl co nejvíc maximální počet vojáků, tak aby byli právě tady v tomhletom jakoby modrým. To znamená, že... To znamená, že za ně vlastně neplatím. Takže se snažím maximum, co to jde. Jízda. Koukám, královské gardy začínají dočerpávat jednotky, což je velice dobře, protože některý ty generály jsou opravdu brutálně zkušený. Když se podíváte, tady zlatý, dva zlatý, stříbrný. Proto rád používám šlechtice. Potřeboval bych nějaký nový. Do armády hlavně s velkou kavalérií by se hodilo. S velkou kavalérií. A o tom se nechám, můžu jenom zdát. No, takže musím doufat, že u Vídně se neobjeví větší armáda. Ale počkat, můžeme se kouknout vlastně na jejich... No, Benátska, jo, to je to mě zajímá. Vojenské, haha, tady je vidět. Krásně, jak tady se se mnou střetli, tady jsou vidět moje ztráty, jim to padlo teda brutálně dolů. Jo. Dánské království, jo, takže s těmahle jsem ve válce, s Benátským jsem ve válce a ještě Poláci. Takže kromě Poláků jsou všichni silnější než já, takže už jo.
donosu se kouknout, ježišmarja. Já mám zase protivníků ještě do toho, aby vstoupila Německo, aby vstoupilo do války, to by bylo úplný žužo. Bych se rovno mohl jít kouzat, no nicméně, nebudu si stěžovat, tady to zvýším daně. Jo, takže prozatím se s váma teda loučím, aloha!